to neskontroluju. Ne, je to všechno BO3. Takže... Je... Takže asi tak, no. Dobře, děkujem DJ za drobné upravení. Jenom malý update. My už jsme teda v tuhle tu chvíli ve hře, takže tím pádem jakékoliv sázky už byly uzavřeny a Pája teda bude potom streamovat SL. Ano. No? Dobrý, OK. Takže pokud budete chtít koukat i na naše borce, jak hrajou vlastně v tom turnaji na SL, který jsem tam před mnou chvilkou pásnul, tak se potom můžete kouknout i na Páju, který dostane hostingy z tohohle kanálu tím pádem. Ale Pája nesmí pustit stream dřív, než my skončíme, protože jinak ho znásilním. Tím nehezkým způsobem. A i tak se mu to bude líbit. Každopádně ty už se dostáváš do hry, Láďo? Já se dostávám někam a jsem ve hře, no. Do Páje se dostáváš, dobře? Ne, ještě ne zatím, to přijde. Když se Páju. Každopádně, my už máme za sebou nějaký bany, aliance se zbavila Invokera, ODčka, Spirit Breaka, jsou ty nudný hrdinové, který už na ty už nechceme koukat, ty vidíme všude jinde. Na straně Virtus Pro jsou to trošičku netradičnější bany, protože OK, Bruda, ta se občas objeví v té hře, dobře, PAčko, to je pro mě relativně překvapivý, oče se neviděl ani nepamatuju, ale tak ten pool je samozřejmě zmenšený a Morphling, který se v poslední době těší, tak jako středně velký oblibě. Nicméně, na straně Aliance máme první picky Chena, takže to už je takový evergreen tý dnešní mety. Witch Doctor je příjemný pick a to hlavně z toho důvodu, že on se často, nebo relativně často, dobře, bere i proti tomu Chenovi, protože je to takový pseudokantra. Vemte se to zase do úvozovek, protože je ideální pořád na ty creepy, pokud se nepletu. A to, co Virtus Pro hraje trošičku do karet, je, že oni ukořistili Londroida, takže Admiral Bulldog ho mít nebude. A Londroid je samozřejmě i v této metě pořád velice silný hrdina, ale já mám pocit, tyjo, že ta efektivita toho Londroida se trošičku zkrátila. Tyjo. Já nevím, jak to úplně, jako jestli to je fakt jenom pocitový, nebo nevím, čím bych to položil, ale mám pocit, že on má hrozně velký power spike tím, že dodělá midasku a potom většinou rádlo, to je ten standardní build pořád. A potom po nějaký 45. minutě mám pocit, že ten hrdina je fakt jako téměř na prd. Záleží samozřejmě, jak ta hra je jako vyrovnaná, jo? Když to je prostě face roll nějaký, nebo když se dostane do té báze, jak on ji pořád samozřejmě zničí, jo? Ale mám pocit, že ten medvěd se dá jako fokusovat pořád velice podobně, když máš samozřejmě čím a to Aliance teď úplně asi nemá. Uvidíme. Prvé nechápu, jak si mohl zapomenout na to, že PAčko je signature hrdina Lody, takže proto se ho Virtus Pro museli zbavit. A Aliance hrála dřív PAčko, takže já se tomu nedivím. A Londroida vzali pravděpodobně, protože k tomu byli donucený, oni ho nechtěli nechat Aliance, aby neriskovali, že se ho vezme Bulldog. Ale Aliance nevypadá, že by jí to nějak trápilo, protože oni získali svého signature Chena, mají Witch Doctora, což je pořád velice silný support a pokračují v tom, co jim zafungovalo, takže se tam opět objeví to duo Warlock Tiny z minulý hry, který tak hezky nakonec zametl s tím chaosem a farmenem. Ale líbí se mi ten pick, co mají Virtus Pro v téhle hře. To bude opravdu akční roamovací kombinace hrdinů, která dobře nemusí být úplně nejsilnější v late gameu, ale ten mid a early game si myslím, že by... ještě ten early game úplně ne, protože ty hrdinové jako je Lone, Axe a Nightstalker potřebují pozbírat nějakou tu botu, nějaký item, nějaký level k tomu, aby mohli začít fungovat. Ale pak to začne být velice rychle zajímavý. To já si myslím, že i ten early game mohl být relativně zajímavý, protože Tusk s Axem jako na dvojice to už je velice příjemný kombo a když máš vzadu ještě vizáže, který ti tam doručí ten nuke a nebo zase na dvojice i společně s tím slowem, tak tam není jako žádný hrdina, který by z tohohle mohl utíct na straně Aliance. Dobře, Aliance má Chena, což je jako hrdina, který by měl podpořit od nějaký jako druhý, třetí minuty tu laning fázi, ale zase jo, čím on víc bude aktivní na ty lince, tak tím horší on bude mít mid game, protože on nebude mít itemy, pokud nezíská jako rychle nějaký killy, tak nebude mít ani level a je to vždycky něco za něco, jo, ale dobře, Ake a respektive jeho Chen je prostě jeho signature hero, i když v týhletý, v tomhle peči jsem ještě Akeho neviděl hrát Chena snad, tyjo. Že pro mě to bude v této verzi asi premiéra. No každopádně na push tam toho nemají málo, kluci alianční.
No, s tím, jak to doplňuje tou Kugnu. Já jsem po Kugně, trošku se hraju na tebe. Já jsem po Kugně furt pošilhával. Pokulhával si po ní nebo pošilhával? Tak, Dane, jdi do prdele. Počkej, za lampáju. Já jsem úplně věděl, že jsem... ...nechtěl upozorňovat. Jo, ty se normálně tak rozlítil, že ti to nevzal ani mikrofon. Pošilhával jsem po Pugně. Ale myslel jsem si, že by to větší smysl dával na straně Virtus Pro a ne popravdě na straně Aliance. Ale na straně Aliance oni to nevyužijou třeba tolik toho totemu proti těm hrdinům, co tam jsou, ale využijou monstrózně toho blástu samozřejmě, který můžou blastovat věže a můžou blastovat hrdiny a můžou blastovat creepy a farmit a pushovat, takže... To bude taková blasting party. Určitě se to hodí do toho jejich kombička, ano, bude to blasting party. Bude zajímavý tohle to sledovat, no, protože na jedné straně máš tým Virtus Pro, který evidentně potřebuje být agresivní, akční a zabíjet, protože jinak ty jejich hrdinové jsou k ničemu a nefungujou. A na druhé straně vidíš tým Aliance, který potřebuje být agresivní, ale v trošku jiném slova smyslu, protože oni chtějí pushovat a oni potřebují bořit ty věže, aby zase ospravedlnili pik některých těch hrdinů. To je otázka, jak moc Aliance musí být agresivní, protože já mám pocit, že oni můžou klidně jako farmit, pomalu split pushovat a budou jako relativně spokojení, jo? Oni nemusí hrát ty skilly. No, ale právě, já jsem to říkal, jakoby agresivní v jiném slova smyslu, že musí pushovat, jo? Já si nemyslím, že Aliance tam staví iglu teďka, to staví teda Aliance, to staví Virtus Pro teďka, jo, no, to iglu je tak postavený, že se dá obehnout. Kaska, ta skočí jenom jednou, ale bude tam stun od Tinyho na tři hrdiny a Tusk vypadá, že bude ten, kdo zaplatí tento, nebo kdo se vytáhne tentokrát nejkratší slámku. A takže ano, souhlasím s tím, co jsi řekl, tak napůl, protože oni musí pushovat, ale já jsem to tak myslel, jako že musí být agresivní v tom slova smyslu, že musí tlačit na ty věže. Ale nevím, jestli si můžou dovolit jenom stát a farmit. Zas tak úžasný ten pick do late gameu nemají. Teďka na midlu Axe dostává těžce za uši od Witch Doktora s Tinym. Oni ho dokonce možná zabijou, ne, to nebyla styka, to byla ta větívka zázračná. Ho zachránila, ale teďka z Goda vytlačili všechno, co mohli. Oni se chtějí mstít dokonce, tam byla hozená polívka na Axeho, ale Axe má jenom pasivku a nic jiného. Takže konec. Pojďme si tam v rychlosti projít ty linky, protože jsou trošku nestandardní. Na midu proti sobě teda zase S4 s Tinym, proti němu Axe. Z začátku tam úřadoval ještě Witch Doktor, který teda jde na tu horní linku. Vypadá to, že Tusk bude roamovat. Když se podíváme na tu dolní linku, jak to mi to teda zajímá. Duelinka Lone Druid s tím vizážem, proti ním teda Warlock. Na těžký v tuhle tu chvíli mají Nightstalkera, který mu asi bude částečně pomáhat Tusk, ale ten bude asi roamovat mezi tou midlinkou a mezi tou topkou. A na lehký teda Aliance tam má Witch Doktora v tuhle tu chvíli už, Chena v lese samozřejmě a Loda, která ji tam farmí. Witch Doktor, kdybyste to nevěděli, tak se transformoval v žábu. Klasická midlinka. Je to midlinka, ne? Jsi namidlenej s to úplně. Já jsem se taky úplně namidlenej teďka. Já bych si dal McFlurryho. Já ty bys si dal shake jahodové a abych se poblel normálně, kdybych tě věděl to pít. To bys dostal taky chuť, že jsi chtěl podrovat na bradavce. No co teda, to teda. No jako na drabavce tě chci pobradat, ale... Dobrá. Serious. No, totally serious. Totally serious jsou na vrchní lince, kde... Je to zvláštní, ale tomu Witchovi se na chvilku podařilo vyhnat Balenara z té linky. Zvláštní to je hlavně k tomu důvodu, že Balenar má brutální HP regen a sám o sobě má i dost armoru s tím štítkem, co má s tím Stout Shieldem. Si myslím, že je nedotknutelný těma dvouma hrdinama, co tam jsou, jak tou Pugnu a tím Witch Doktorem. To je fakt situace, kde nechceš být. A pozor, na minu God byl odchycen ještě společně s tím Chenem a tohle by měl být kill, i když on toho vydrží relativně dost. S4 se musel stáhnout a zase tenhle ten Tiny vyhazovač přežil tuhle tu akci. Oh, ale dobře, God si tam farmí s iluskama, proč ne? Tohle je přesně ono, že
Tomhle tom jsem v early gameu víc věřil Alianci, protože oni mají Chena, oni mají Witch Doktora, který nemusí vyloženě být přikovaný na těch linkách, obzvlášť na těch, jak, tak jak je mají postavený. A můžou si dovolit občas nějaký jakovýhle roam. A ty hrdinové jako je Axe, já tomu Axe mu hrozně věřím a fandím, ale to je jeho problém, on potřebuje... Ten kurýr? Já ti to můžu říct. God se vytáhnul na midu a tohle bude zase další smrt. Nicméně tohle musím říct, že je zasloužená, protože tohle bylo hodně bolzy, kde umřel. Neříkej, že jí zabili ty lusky na midu. Jo. Fakt? Jo. Ne. Dobře, dobře. No, co se dá dělat, že jo? Každý den se prostě nedaří. Tak to je, ale víš co, to je velká výhra, protože najednou ta smrt toho Axeho není tak hrozná. On tam teda umřel po druhý, takže je hrozná, ale tím, že zabil toho kurýra, tak výrazně pomohl svýmu týmu. To je prostě litr k dobru, no. To já jsem spíš, no, začala první noc, nahoře Nightstalker je odchycený, přišel tam ještě blast na Phobosem, on by mohl s jinou utíct, poplul si styky, má ještě polívko, že on se pravděpodobně vrátí na linku. Tlustý, bože, má polívko, on se nemusí ani vracet domů, no, vypadá, že půjde domů a koupí port radši. Ne, což nevím, jestli s tím úplně souhlasím, Ak se vrátil úder, takže... aspoň tohle z toho teďka vyšlo Virtus Pro, on se má téměř 6. level, ten se má neúplně špatně teda, já si myslím, že na tom bude hůř. Je zvláštně, jak hrozně to ublížilo tomu Tynimu normálně, to, že tam byl ze začátku ve dvou. A jak to pomohlo tomu Axemu, protože ten Axe má 6. level, zatímco Tyny před chvilkou teprve dodělal 5. a to tam ten Axe dvakrát umřel. Já si ani nemyslím, že problémy ještě jsou ty levy. Problém je na klifu a teďka běží dolů. Síčka stihnul, navázal s tunem. Oj, ne, kde je ten šlápnutí od toho koně, ale on je toho stejně vydržel dost ten Axe. On má hotovou tu Tranquilbotu a to jsou plus 3 armory. Creepy se s ním loučí, kuň to nestih. Vypadá to, že zatím první noc, která budou Virtus Pro využívat k tomu, aby si Phobos dodělal ještě navíc nějaký level. Přece jenom má teprve 4, mohl by něco zkusit rozběhat, ale bylo by to zbytečně riskantní, vzhledem k tomu, že on teď tu linku má volnou, takže zase každý creep k dobru se počítá, jsou to zase free zkušenosti, který z té linky teď má, další noc bude o to intenzivnější, až ji bude moc rozběhat. Oh, další noc bude o to intenzivnější, Dané, ty lišáku. Že mám zítra jít k tobě spát, jo. Ale nemusíme čekat ani na noc, Láďo. Okej. Okay. Teďka Axe zapálil ten jeho na midlu, on se ho stihne callnout, ale asi to bylo spíš jenom, aby zkontroloval tu runu. Je, jestli někdo bude kontrolovat runu, tak to je ten Tiny. Přihodil zpátky Axeho mezi své kamarády, oni se ho pokusí, hej, to trvá nějak dlouho to zabití toho Axeho, ale podaří se jim to, takže Aliance slaví úspěch. Teď tam ještě zjistili, že tam běhá ten Eskimák, kterýho by se chtěli zbavit, už mu nadbíhá Tiny, Pugna taky, Chen běží jenom pro zkušenosti, ale on by to mělo stihnout, takže z toho bude mít i goldy, 31 goldů z toho dostal, za účast. A to se vyplatí. To je taky ale věc, kterou lidi podceňovat dost často na to zapomínají, že jakoby když už jsi poblíž, tak se vyplatí ty, jak se fakt zúčastnit, aspoň si vystřelit nebo hodit nějaký spell a mít ten assist, protože jsou to prostě peníze a zkušenosti navíc. Ono záleží, jestli ty zkušenosti nechceš třeba dát nějakým jiným hrdinu. A na midu byl odchycený Loda! Někdo někomu bude něco dávat na midlu a nakonec Loda bude ten, kdo bude dostávat. Tam v tom iglu si udělali takovou party. Teďka měli oba dost na mále, jak ten Tusk, tak ten Axe teda, ale dostali se z toho. Žádný return kill tam nebude ze strany Aliance. Navíc ten Balanar vyběhl ještě na klif, aby zkontroloval situaci. Že má teprve 5. level. Teď si aspoň přidělal urnu. To jsou taky dva hrdinové, Balanar, Tusk, no jich bude v té hře víc, který si myslím, že opravdu těžej hrozně moc z toho itemu. Pro Balanara, i když jsem kdysi dávno já hrával Bountyho, tak si pamatuju, jaká to byla pohoda mít rychle urnu a pozbírat nějaký charge. A nezapomínáme na jednu věc, protože ten Londruid je zatím na straně Virtus Pro relativně nekontestovaný. On dodělal Midasku, teď prodal teda Chenový creep, aby to nebylo lít, ale dobře, Chen si zase odnesl
kurýra, takže on zabili toho kurýra, že boj. To jsou matláci na obou stranách teda, protože oba týmy už odezdali jednoho kurýra. Schodně, svorně. Zajímavý. Pozor, nahoře, Loda ještě rozjíždí nějakou pořádnou bolest do Fobose a ten ho saje jak za mladá. A ještě tenhle ten dlouhej skok spečetil Fobosu, že? Dostal puknu do oka. A podívej, jak hluboko pro něj jdou, Loda pokračuje dál, tenhle blast netrefil a potom si uvědomil, že zklamal všechny. Takže se rozhodl, že jdu. Pokračovat dál nebude. Tam Glyph, ale ten Glyph to jenom zbrzdí, než Loda hodí další blast a blastne tu věž do pekla. Nebo ono to není do pekla, to je do Nether Realmu. Kdybyste nevěděli, kam se ztratí ta věž, když ji Pugna zboří blastem. The more you know. Kdybych tu měl znělku, jaký teď pustím. The lore, man. Lore is strong. No a teď je otázka, jestli FNG bude strong, protože tenhle ten šlapák se trefil! Ojojoj. Nice. Takový dražší stun od Vengi tohleto, no. Krát k tomu potřebujete Tinnyho Chena a Kentaur Conquerora. A pak trochu Mekra a štěstí. No, takže zadarmo vlastně. Takže si radši pikujte Vengeful Spiritku. Je tam portí někdo, Tusk tam portí, uvidíme, jestli trefí nějaký zajímavý iglu. Ne, to šlápnutí od Kentaur Conquerora ho zastavilo a on si to rozmyslel. Mimochodem Kentaur Conqueror rozhodně není, no dobře, já jsem si to rozmyslel, v tomhle nebudu pokračovat. Podívejme se teda na to, jak se oba týmy mají v rámci grafu. Aliance má výhodu nějakých 15, příjemný boost, ale nic moc nevím tomu, že zbořili, jednu věžku, no, takže to je zhruba rozdíl té jedné věžky v tuhle tu chvíli. Co se zkušeností týče, tak je to malé, na minus se musíš nějaká akce. Na koulení na Witch Doktora, ale nic mu to neudělalo a Witch Doktor se směle predál. Nejvíc byl odportěný, jo, kam byl odportěný, domů asi, nikam jinam to nemohlo být. A oni ho vzali už do třetí hry rovnou. Aliance dělá to, co jsme říkali, že by dělat měla. To znamená, že ta jejich agresivita nejsou smouky a zbytečný gengy. Oni opravdu běhají a tlačí na ty věže a podívej se, jak ty věže před nimi padají. Jenom no, ale těžko se... Za chvilku díku a to já předpokládám, že by měla být zelená pro Virtus Pro aspoň. A tam by mohly začít ty smouky, by the way. Ale jako... Aby jsme byli fair, tak Virtus prohrajou ve čtyřech, jo. Ještě pořád nezapomínejme na to, že v téhle hře je Lone Druid, který nedělá nic jiného, než že farmí. A pořádně slintá. A ignoruje, co dělá jeho tým, anebo co dělá soupeřův tým. Teď už si uvědomil, že se něco děje, protože se na jeho lince objevili hrdinové a na to on nebyl zvyklý, takže se rozhodl přesunout na druhý konec mapy. To bylo typicky Lone Druidovské. Radiant's bottom tower is under attack. Hraje si svoji hru, no. Ale přišly tam skutečně smouky ze strany Virtus Pro, je tam díka, takže já předpokládám, že by tam mohla být nějaká první akce, i když možná, že čekají ještě na noc, která začne za nějakých 25 vteřin, což by mělo samozřejmě usnadnit mobilitu celkově týmu Virtus Pro a znepříjemnit samozřejmě viditelnost týmu Aliance. On ani, on koupil tu midesku, no už se teď nemůže moc ten druid zdržovat, takže on potřebuje fakt rychle dodělat to rádlo a... No, a já úplně to, nevím, jestli... On se má dost dobře, jo, on teď ale má jako, pravděpodobně věšku. No jasně, že má, ale já si myslím, že oni budou to rádlo potřebovat, budou potřebovat toho Londruida, jako tam prostě... Kdyby Aliance neměla ten pick, který má, tak bych pomalu jásal nad tím, být na straně Virtus Pro, ale... Tady je brzo na nějaký jásání, oni ztrácí jednu věž za druhou extrémně rychle a Lone Druid má zatím ještě poměrně daleko k tomu rádu. No, dole už Aliance evidentně čekat nechce a vypadá to, že slyšela tvé zvolání. První blast na high ground přišel, dokonce už je tam připravená i ta Varda, aby znepříjemnila obranu týmu Virtus Pro a koukej, Loda už na tom pracuje. No, dokonce si tam najde S4 toho Taska, který se snažil kupovat čas pro svůj tým. No a teď konečně teda Virtus Pro si uvědomili, že je něco špatně. Ty spodní lince na poslední chvíli Glyph, který teda podrží tu věž.
na 47 životech, než jí Aliance dorazí. A už jsou tam blásty na Rexy a tohle je problém. Já si myslím, že Virtus pro trošku podcenili to, čeho je Aliance schopná. Tohle kolnutí od Axel nebylo šťastný, okamžitě na to odpověděl S4 típnutím toho Taska. Dokonce tam dost zpracoval Witch Doctor toho Axeho svoji ultinu. Nepodařilo se jim ho teda zabít, ale není potřeba, protože Aliance vesele pokračuje dál v tom pušování. Oni tam mají creepy, mají tam lodu, který může házet blásty. Podívej se, jak rychle jdou ty Rexy dolů, teď by Aliance měla prostě dojít jenom pro ten Rex, jednou ho rightclicknout těma hrdinama a odejít pryč. A rázem přišli Virtus Pro o celou stranu Rexu. Teďka ten call tam jenom vtáhne ty hrdiny tam, kam oni se stejně chtěli dostat. Oni na to okamžitě umírají, nebo Axe na to okamžitě umřel, ten se musí vykoupit a vrátit se zpátky. To ani zatím nevypadá, že by tam byla nějaká odezva ze strany Virtus Pro. Teď tam sice běhá ten medvěd, ale on ani nemá tu reliku, takže ten medvěd je úplně ničemný. Jo, to je... prostě... OK, vydrž chvíli, tak se pokračuje dál. Oni Virtus Pro se rozhodli, že budou chaseovat, což nevím proč dělali, když jsme se shodli na tom, že nemají žádný itemy na tom Lundruidovi, nemají žádnou damage, Axe už se buybacknul, takže ten si teď bude muset 45 vteřin posadit v té bázi. Jediný jejich štěstí je, že mají předbázový věže, protože jinak si myslím, že teď mohli ztratit další věž nebo další stranu Raxu. Oni už neměli manu, Aliance, minimálně teda Loda, ten byl na tom dost bídně, takže se to spravil podstudnou v tuhle tu chvíli. Ale máš pravdu, tohle to Virtus Pro trošku podcenili, možná měli zkusit ještě nahoře pušovat, otázka je, no takhle, oni věří, myslím, že to ubrání. Že... no, že... měli prostě dřív portit do báze a měli si uvědomit, v jakém jsou průšvihu, když ten Lone Druid má prázdný inventář. Já si myslím, že Aliance líp než kdokoliv jiný moc dobře ví. A zase, někdy si to zkuste, jo, to prostě, když si vezmete Lone Druida a pojedete, já vím, že ne každou hru vám to vyjde, ale i když pojedete dvě úplně optimální hry a v první hře pojedete Midasku a Rádlo a v druhé hře pojedete rovnou Rádlo, tak to je set sakramentský rozdíl. A tyjo, tohle mi přijde vrchol toho, jak být greedy prostě, nejenom, že je takovýhle item build, ale potom ještě nebránit tu bázi dostatečně včas. Mně spíš přijde škoda, že já jsem čekal, že tam uvidíme třeba nějaký kombíčku pořád s tím Taskem a Axem, jo, a já mám pocit, že ten Task je tam tak hrozně navíc, ten hrdina tam nebyl celou hru de facto viděl, má 0.62 mimochodem, jo, takže... No protože... Oni jsou pomalí, musíš si uvědomit, že já mám pocit, že sledem, já nevím, 25-30 minutovou hru, ale teď je teprve 15. minuta. A Aliance jim šla do báze v 11. minutě, jo, to je tak hrozně rychlý, že to je přesně to, co jsem říkal při tom pikování. Oba ty týmy musí být agresivní, ale trochu jiným způsobem a Virtus Pro potřebovali pozbírat nějaký ten item a nějaký zkušenosti a ve chvíli, kdy oni to konečně nazbírají, tak už Aliance běhá v pěti spolu a boří jim věže a v tu chvíli už není zas tak zajímavý, že máš na Axem díku. Ty viděl, co se stalo, když tam skočil, on skočí mezi ně a ty creepové s těma spellama se postarají o to, že ho zabijou. Počkej, ale tomu bych se chtěl vrátit, protože on tam skočil dvakrát a pokaždý to bylo fakt jako špatný, jo. On jednou skočil po Witch Doctorovi, potom se rozhodl, že jde zpátky a potom tam skočil de facto na prázdno jenom na creepy a to rozhodně nejsou ideální targety, takže... Medvěd má teda reliku, no, tak teď se může ukázat. Relika ještě pořád není Rádlo, hlavně zase ta věž na midlu Virtus Pro, ta bázová věž, už má jenom 500 životů. Každý 4 vteřin nebo 5 vteřin, tam Loda sype blast, teď tam sype kamení, ale S4 a to je další kill. A Aliance, to je stejný scénář jak na té spodní lince. Oni pomalu z dálky opatrně okusou tu věž a jakmile vidí, že tam se nachomej ten jeden z těch měkkých targetů, tak pro ně S4 skočí a típne ho instantně. Teď můžou vesele pokračovat dál, bořej ty druhý Raxy. Lundruid tam sice běhá, tím medvědem už teda má Rádlo, takže teďka tam může pálit něco. Tusk se pokusí ho zachránit, nebo alespoň pomoct tomu medvědovi tím defenzivně na koleni, ale to je jediný, co ten Tusk udělá. Teď bude rád, když doběhne domů. Ne, nedoběhne domů. Okamžitě byl típnutý. A to je další smrt na straně Virtus Pro. I druhá strana Raxu jim padá. S4 tam mezi tím honí ještě ty slabý hrdiny, co se mu tam nachomejtnou a loví na nich další killy.
I Balanar může být rád, že teďka vyběhnul tou spodní linkou a utekl Alianci z jejich spárů. Mezitím, co oni si odnášejí další stranu Raxu. Skóre 3:17 asi tak nějak vypovídá o té situaci. A teď už si nedokážu ani představit moc, co by Virtus Pro měli udělat, aby se z tohohle z toho nějakým způsobem vyškrábali. Ta výhoda bude obrovská na ty góly. To se teď bojím otevřít ty grafy, protože to bude nechutný pohled. Co aby se ty z toho vyškrábali? Já mám pocit, že po této hře si nebudou moc ani pořádně dosednout na židli. Co se grafu týče, který ty si tady nakousnul, tak 20 000 ve prospěch Aliance, co se zkušeností týče, to je úplně neuvěřitelný. Máš zkušenosti, jsou jenom 3 000 ve prospěch Aliance, to je... to je fakt zvláštní. No ale OK, ona je teprve jako 19. minuta, takže ono to možná tak odpovídá, i když jako 3:17 na kill by mělo naznačovat, že by to mělo být trošičku výraznější. Virtus Pro se zatím nevzdávají, takže evidentně chtějí ještě bojovat, mají poslední předbázovou věžku, což je samozřejmě ta horní. Mají Radianci, otázka je, jestli v tuhle tu chvíli už to bude hrát nějakou roli. No, uvidíme. Já spíš teď vůbec nevím, na koho oni by chtěli iniciovat, aby to mělo vůbec smysl, jo? Oni se musí zbavit. No! Pozor! Vizáž přijde. Ne, on ne, Vizáž, tam bude s nimi ten Nightstalker, no tak to je víceméně GG. Ne, tam je vlastně předbázová věž, dobře, tak to není GG, protože oni budou muset jít nahoru a ještě tam bořit předbázovou věž, ale... Dire's bottom tower is under attack. Marně přemýšlím. A jak chceš někoho zabít, jako když hraješ na straně Virtus Pro a uvědomíš si, že máš 4 mílíčka, který ani nemají dostatek itemů k tomu, aby zabíjeli. A nemají takový náskok na zkušenosti, aby zabíjeli. Ne, tak tam se musíme vrátit k tomu, co jsi říkal ze začátku, že Virtus Pro měli běhat, nebo jsme si mysleli, že budou běhat a zabíjet a to se prostě nestalo. Na midu to nedopadlo úplně ideálně, nahoře to a dole teď tam skočil Axe, ale zase ne úplně nejlepší pozička, do kterých chceš skočit s Axem. Teď se k němu přidává Balanar s Taskem, ale podívej se, oni jdou do něčeho, do čeho jít nechtějí. Nejen, že opustili bezpečí té báze a běž odevzdali zadarmo, je to ale GG. Běhnou mezi ty ranged hrdiny, který se jim doslova vysmějou. A velice rychlej průběh té druhé hry. Pro nás to znamená teda, že Aliance vyhrává ten dnešní duel. A to jak byla zajímavá a pohledná ta první hra, tak tahle úplně nevyšla. Alespoň teda pokud jste fandili týmu Virtus Pro, tak si myslím, že budete lehce zklamaný. Já, abych zbytečně nebešoval, jo, tak tam prostě bylo evidentní, že Virtus Pro podcenili ten potenciál a tu uvědomělost týmu Aliance. Ale já si myslím, že zrovna proti Alianci by tohle ty týmy měly vědět, že jestli je jeden tým, který tohle riskne, to opravdu agresivní pušování a tlačení do báze v tom early gameu, tak to je Aliance, protože oni s tím mají velice dobré zkušenosti. A hlavně Aliance věděla moc dobře, že mají před sebou okýnko ve chvíli, kdy viděli Midasku na tom Lone Druidovi a viděli, že ten Lone Druid neopouští tu linku za žádných okolností a neúčastní se těch fightů za žádných okolností, tak pro ně, já nechci ani říkat, že to byla zelená, jo? To bylo jak mávání rudým praporkem před bejkem, jo? Oni prostě věděli, že si můžou dělat, co chtějí na té mapě a taky se podle toho zařídili, prostě se seběhli v pěti spolu, nejenže na to měli hrdiny, ale i jim soupeř k tomu dal příležitost, obrali ty předbázové věže, no a potom prostě zkusili, jestli budou mít štěstí v tom, že když dole zbořili tu T2-kovou věž a viděli, že soupeř pušuje na vrchní lince, no tak prostě nakoukli do báze a čekali, co Virtus Pro udělají. Virtus Pro udělali pomalu to nejhorší, co mohli, protože tam nechali solo Taska, který měl zdržovat ten push, ale samozřejmě pro toho si došel Tiny solo. Ve chvíli, kdy se rozhodli, aha, tak jsme přišli od Taska, tak je asi na čase, aby jsme to bránili a vyhnali je ven z té báze, tak se tam chvíli s Aliancí handrkovali, jenomže než bys řekl Švec, tak si uvědomili, že věž je dole, Pugna jim blástuje ty Raxy a oni mají 4 mílíčka a nemají dostatek spelů na to, aby odpušovali ty Chainovy creepy. Takže prostě ano, souhlasím s tím, co ty si řekl, že ty první dva skoky Axeho nebyly šťastný, ale i tak, já si nemyslím, že oni byli v situaci, kdyby ty jejich mílí hrdinové byli schopní se nachumejtnout do toho fightu. Teď oni neměli žádný itemy. Ten Axe měl jenom Díku, Tusk měl prázdný inventář, Lone Druid měl Midasku, což byl super awesome.
A krom toho tam už nic nebylo a v tu chvíli už si myslím, že ta hra byla pro ně složitá, no, protože jakmile odezdáš ty Rexy takhle brzo, to byla 12. minuta hry, tak to je příliš mnoho peněz, který dáš soupeři, s kterýma on může snowballovat velice snadno.